Vlna úspěšných IPO na pražské burze pokračuje. Hlavní trh obohatil český tradiční výrobce ručních palných zbraní. Dnešní investorský magazín se bude točit okolo akcí České zbrojovky Group. Provedeme vás také temnou stránkou internetu a prozradíme vám, proč zrovna teď dává smysl uvažovat o investicích do zlata. Přeji vám příjemnou investiční podívanou. Česká zbrojovka Group je jedním z předních evropských výrobců ručních palných zbraní pro ozbrojené složky, osobní obranu, lov, sportovní střelbu a další civilní využití. Jakou perspektivu nabízí investice do jejich akcií? Jsme přijali určitou politiku výplaty dividend poměru k čistému zisku v společnosti, ale zároveň chceme růst, plánujeme proto růstovou strategii v rámci dalších let. Dark Web není jen místo, kde se prodávají drogy, padělané dokumenty nebo kradené kreditní karty. Paradoxně může být i pojistkou proti tomu, že by se politický režim obrátil proti nám. Vaše investice, váš život, vaše budoucnost. Sledujete investorský magazín s Petrem Novotným. Investorský magazín začíná tradičně shrnutím toho nejdůležitějšího, co se odehrálo na trzích a v ekonomice v uplynulých dnech. V úterý se v první ze tří plánovaných televizních debat utkali kandidáti na prezidenta Spojených států. Útočnější a méně slušný byl Donald Trump. Ani jeho demokratický soupeř Joe Biden se ale nedržel pravidel. A tak si oba skákali do řeči, uráželi se a útočili na svou profesní i osobní integritu. Podle komentátorů takovou ostudu americké předvolební debaty nepamatují. Jedním z mnoha témat bylo Trumpovo placení, respektive neplacení daní v době, kdy byl ještě podnikatelem na plný úvazek. Došlo ale i na COVID-19, rasismus a další horká témata. Že zrovna z těchto dvou kandidátů Američané vyberou nejmocnějšího člověka světa, je smůla pro nás všechny. Amerika přitom volí prezidenta v době hlubokého ekonomického propadu. Podle konečných dat za druhý kvartál americký HDP klesl v přepočtu na celý rok o 31,4%. Výsledek je to sice lepší, než čekali analytici, ale rozdíl oproti 32,5% z prvního odhadu je vzhledem k mechanismu sestavování ukazatele vlastně nevýznamný. Americká centrální banka prodloužila do konce roku omezení výplat dividend a zákaz odkupů vlastních akcií, který nařídila velkým bankám. Tento krok Fedu má podpořit banky v době, kdy pandemie koronaviru způsobila, že miliony Američanů nesplácejí včas hypotéky, úvěry z kreditních karet ani půjčky na nákupy aut. Aktivita ve zpracovatelském průmyslu eurozóny v září rostla nejrychleji za víc než 2 roky. Podpořilo ji hlavně uvolnění některých protikoronavirových omezení. Hlavní podíl na růstu mělo Německo, a to pocítil i český průmysl, který po bezmála 2 letech nahlásil růst. Firmy ale dál propouštějí kvůli nejistotě spojené s dalším vývojem epidemie a celé ekonomiky. Evropská centrální banka pak kvůli dopadům pandemie koronaviru zvažuje, že podobně jako Fed změní přístup k cílování inflace a nechá jí dočasně růst i výrazněji nad 2%. Tabákové společnosti Philip Morris Česká republika v prvním pololetí klesl čistý zisk meziročně o víc než 14% na zhruba 1 miliardu a 700 milionů korun. Tržby bez spotřební daně a HDP naopak stouply o skoro 5% na 8,6 miliardy korun. Tržní podíl firmy rostl v Česku i na Slovensku hlavně díky rostoucí popularitě produktů založených na zahřívání tabáku. Podle analytiků by firma neměla mít problém pokračovat ve své štědré dividendové politice. České ministerstvo financí navrhuje na rok 2021 schodek rozpočtu 320 miliard korun. Vláda by měla návrh schválit a předložit poslanecké sněmovně do konce října. Podle některých analytiků se ministerstvo vrací k plánování hlubších deficitů, než jaká je následná realita. Opozice navrhovaný schodek státního rozpočtu nevybíravě kritizuje. Například podle Miroslava Kalouska z TOP 09 znamená návrh snahu drancovat zemi. Česká zbrojovka Group ukončila v týdnu veřejnou nabídku akcí a vstoupila na hlavní trh pražské burzy. Šéf firmy Lubomír Kovařík mi v rozhovoru mimo jiné prozradil, co může titul nabídnout českým drobným investorům a jaké výhlídky má sektor, ve kterém má firma silnou tržní pozici. Jsme česká firma, zaměstnáváme český lidi, proto pražská burza je přirozeným výběrem, kam jinam bychom měli jít.
A druhý důvod je tom, že chceme být transparentní, protože považujeme transparentnost spojenou s povinnostmi týkající se burzy cenných papírů za jeden z nedílných součástí úspěchů pro celosvětové ozbrojené složky, kam míříme. Kdybyste měl trošku představit to vaše portfolio, co to je? Jsme jeden z největších výrobců ruční palných zbraní v Evropě, zaměstnáváme 1600 lidí v České republice, máme 4 výrobní závody, 2 v České republice, v Uherském Brodě a v Brně, bývalá zbrojovka Brno, 2 v Americe, to Kansas City a Norwich, stát New York. Obhospodařujeme kompletně trh ruční palných zbraní pro obě dvě klíčové teritoria, obě dvě klíčové skupiny našich zákazníků. Jsou to civilní zákazníci, lovci, myslivci, sportovci a jsou to zákazníci z pohledu ozbrojených složek, to znamená všechny uniformované složky. Na co použijete kapitál, který upíšete na pražské burze? Primární určení je pro financování výstavby našeho nového závodu v Americe, ve státě Arkansas, město Little Rock, s tím, že další určení bude pro naše akvizice, které plánujeme v oblasti rozvoje naší společnosti. Pasujete se víc na růstovou nebo dividendovou firmu, protože pražská burza to je hodně o dividendě? My jsme takový mix společnosti, my jsme přijali určitou politiku výplaty dividend poměru k čistému zisku v společnosti, ale zároveň chceme růst, plánujeme pro to růstovou strategii v rámci dalších let. Kolik té dividendy chcete vyplatit, respektive kolik zisku vyplatíte na dividendách? Naše představa je minimálně třetinu čistého zisku vyplácet na dividendy. Kdybyste měl přiblížit vaše hospodaření, vaše účetní knihy, jak se vám daří? Daří se nám velmi dobře. V loňském roce jsme měli tržby 6 miliard korun. Za první polovinu letošního roku jsou to již 3 miliardy 400 milionů, což je zhruba o 13% více, než bylo v loňském roce. Provozní hospodářský výsledek v letošním první polovině roku jsme dosáhli 675 milionů korun. Vy jste zmiňoval investice do Ameriky, do továrny v Americe. Proč tam? Máme tři takové základní důvody. Ten první důvod je, že chceme pokrýt poptávku po našich produktech v rámci amerického trhu. My zhruba polovinu naší produkce vyvážíme na americký trh, který považujeme za nejvíce konkurenceschopný trh na světě. Druhý důvod je ten, že chceme oslovit federální ozbrojené složky a abychom mohli oslovit federální ozbrojené složky, musíme naplňovat zákon Buy American Act, který říká, kolik procent musí být vyráběno z daného produktu na území Spojených států. V tomto případě je to 75%. A třetí důvod je ten, že některé z našich produktů nelze dovážet do Spojených států, proto se musí vyrábět na území Spojených států. Typickým představitelem je malá kapesní pistole pro osobní ochranu P10 Micro. Když jste zmínil ty malé zbraně, co stojí za tak velkou poptávkou v Americe dneska po těchto zbraních? Jsou to dva důvody. Jednak každá předvolební kampaň obou dvou kandidátů vždycky zvyšuje tlak na prodej ruční palné zbraní v Americe. Ten druhý důvod vnímám v tom, že dochází k ozbrojování větší skupiny obyvatel. Ze statistiky, které vidíme, jsou to prvonositelé zbraní, čili majitelé zbraní, které si zbraně kupují poprvé v životě, proto aby ochránili sebe a svou rodinu. Jaká je situace v Česku? Taky se bojíme, taky budeme kupovat zbraně? Myslím si, že to není tak signifikantní jako ve Spojených státech. V současné době v České republice zhruba 400 tisíc zbrojních průkazů a necelý 1 milion kusů zbraní. Takže v porovnání třeba s Evropou, jak si stojíme? Myslím si, že s tou západní Evropou jsme zrovna srovnatelní. Vy jste zmiňoval konkurenci, jak vlastně je silná v tom oboru, kde jste, kde si děláte vlastně svůj prostor? V současné době vnímáme pouze několik hráčů z našeho pohledu portfolia v rámci Evropy. Spočítali bychom je na prstech jedné ruky. Je potřeba si uvědomit, že naše portfolio je od ručních palných zbraní, malých pistolí, střední pistole, sportovní pistole, malorážky, kulovnice, až po záběru do zbraní pro ozbrojené složky, což jsou samopaly, útočné pušky, ostřelovací pušky. Takto rozsáhlé portfolio nemá mnoho výrobců na světě. Já se trošku zase vrátím oklikou do hospodaření firem. Když se porovnáte s firmami ve stejném oboru, jakých parametrech vlastně hospodaříte, co se týká třeba dluhu vůči konkurenci? Určitě je pozorujete, jak na tom jsou. Ano, pozorujeme. Domnívám se, že naše zadlužení je v poměru ke bydě jedno z nejefektivnějších nebo nejmenších, pokud se porovnáme s naší konkurencí. Co se týká EBITDA, my se snažíme trvale dosahovat EBITDA ve výši 20 a více procent. Z pohledu dohledatelných informací a listovaných společností, zejména na americkém trhu, dnes jsme v předstihu před všemi ostatními, i co se týká pohledu zadluženosti vůči EBITDA, i co se týká celkové výše nebo marže EBITDA. Jak vypadá ta vaše globální logistika? Kde jste všude? Spatříme mezi přední české společnosti, které mají nejrozsáhlejší obchodní síť po celém světě. V současné době máme zhruba 150 zástupců v více než 90 zemí světa.
Co koronavirus a vaše výroba, jak vás ovlivnil nebo neovlivnil? Nám se, zejména díky našim zaměstnancům, a za to jim patří velké poděkování, podařilo zvládnout celou koronavirovou krizi. My jsme zavřeli v továrnu na jeden den, abychom udělali všechno opatření, která byla nezbytné pro to, abychom ochránili zdraví našich zaměstnanců. Dosáhli jsme plné výroby zhruba po 2 měsících od vlastně implementace koronavirových opatření. Zkomplikovalo nám to život i z pohledu dodavatelské a odběratelské sféry, protože jsme nebyli určitou dobu schopni distribuovat naše výrobky k našim zákazníkům, ale zaplať pán Bůh a díky teda našim lidem se podařilo celou situaci zvládnout. Výsledky za první polovinu roku z pohledu vyrobených i prodaných počtu kusů zbraní byly lepší než v loňském roce za stejné období. Dark web je tajemná a mýty opředená část internetu, kde se dá za virtuální peníze koupit lecos ilegálního. O tom, jak opravdu funguje, jsem se bavil s Dominikem Stroukalem, autorem knižní novinky Dark web, sex, drogy a bitcoiny. No, existují dva pohledy v zásadě. Jeden je, že dark web je to všechno špatný na internetu, ta nelegální část internetu. To se mi úplně nelíbilo, protože to se mi nezdá jako správná definice toho undergroundu, jako kdybychom se podívali zpátky před rok 89, řekli jsme, že underground je to, co je nelegální, to se čas od času mění a přelejvá, je to takový. Tak jsem si říkal, že bude lepší definice, která je známá, která, že to je nějaká část internetu, kam se člověk normálně nedostane bez nějakého speciálního softwaru. Nenajde tam ty věci na Google, nemůže si to normálně vyhledat. Potřebuje k tomu nějaký speciální software nebo hardware, aby se dostal na ty věci, které jsou mu normálně skryté. Jak se tam teda člověk dostane? Tím softwarem nebo hardwarem, ale v zásadě je to jednoduchý a to je jedna z částí toho, co se snažím vysvětlovat, že to není nějak moc extra tajemně schovaný. To stačí si párkrát kliknout, stáhnout si prohlížeč, ten pustit a člověk, jak je zvyklý v Internet Exploreru nebo v Google Chromu nebo v dalších prohlížečích, tak si pak zadá nějakou adresu a prohlíží. Já vím, že nejste právník, ale jste ekonom. Je to legální vůbec vlastně vstoupit do této části internetu, do toho darknetu, když teda mám ten speciální prohlížeč? Je tam celá řada legálních věcí. Na této části internetu je Facebook, BBC a spousta zpravodajských webů, které nejsou jenom na té povrchové části internetu, ale schovávej si, zrcadlí si ty stránky i na tu temnou stránku internetu, ale nedělají tam nic temného, prostě jenom publikují zprávy stejně, jako to normálně známe. A proč takže to dělají? Aby zvýšili jako audience? Nebo? Protože ty stránky na té povrchové části internetu některé režimy a na nich málo blokujou. Takže když se chce člověk podívat na nějaké stránky typicky z Iránu, z Číny, z nějakých dalších zemí, tak to není možný. A když se přihlásí přes ten speciální prohlížeč, tak ten zajistí to, že ta vláda neví, odkud se přihlašuje a tudíž si ty stránky může prohlídnout. A lidi tak v režimech, kde není normálně svoboda slova, tak jak ji známe my, tak si můžou prohlížet BBC, můžou jít na Facebook. To, na co my jsme úplně normálně zvyklí, tak by jinak nemohli, takže proto to dělají. Co se vlastně na tom dark webu koupit, co se týká vlastně nabídky zboží a služeb? Velká část toho darkwebu jsou třeba právě tady ty informační služby, jako je Facebook a BBC, ale pravda je, že ta nejzajímavější asi i akademicky, i možná jako pro veřejnost je to, že se tam dá něco nakoupit a věci, které si normálně člověk nekoupí v krámě, protože jsou nelegální. A to je samozřejmě to, co lidi znají o tom dark webu nejčastěji. A tomu se odborně říká dark net markety nebo dark markety. To jsou temná tržiště, kde je konkrétně? Co tam je? Vy jste se určitě koukal jako autor. Jasně, největší část těch tržišť, a na to existují hezký výzkumy, největší část těch tržišť jsou drogy a z těch drog je největší část marihuana. A jsou tam i další věci, člověk si tam může koupit informace, může si stáhnout e-booky, který si normálně nemůže stáhnout nebo koupit, které jsou o věcech, které jsou nelegální, typicky třeba jak se naučit pracovat se šperhákama nebo hackovat nějaké věci. A tak to tam všechno je. Ale ta největší část jsou drogy a z těch drog největší část je marihuana. Pak jsou tam i věci, které by člověk jako nechtěl nikdy vidět. O drogách se ještě třeba akademici baví, jestli by měly být legální, neměly. V některých zemích se marihuana legalizuje, ale tam třeba dětský porno. A je to mnohem větší část, než jsem si třeba myslel, když jsem k psaní té knížky přistupoval, tak je to opravdu peklo. Nicméně pak tam věci nejsou, což je strašně důležitý, protože se mluví o tom, že tam si člověk může koupit nájemnou vraždu, že si tam může koupit spoustu věcí, unesený lidi. A
To se neděje a neděje se to z mnoha důvodů. Nejenom, že se to nikdy nestalo, není o tom žádný doklad, což samozřejmě nemusí nic znamenat, ale ono to ani nedává moc ekonomický smysl, což se snažím v té knižce rozebrat, proč to tak je, nebo respektive spíš, proč to tak není. Kolem toho dárkově bude spousta mýtů. Takže na jednu stranu důležité je, co tam je, ale taky to, co tam vůbec není. Jak se tam platí dárkovebu? Na Darkwebu se platí výhradně kryptoměnama, ani to nedává moc smysl, aby to bylo jinak. Byly historické pokusy, aby se platilo různými poukázkami na zlato, na stříbro, nicméně teď jsou to kryptoměny a z největší části Bitcoin, i když některé další kryptoměny se tam ukázaly taky, Litecoin nebo Monero. Není ale pravda, že by se používaly kryptoměny na tohle. Existuje řada seriózních výzkumů, protože ty kryptoměny jsou dobrý v tom, že tam člověk vidí na každou transakci a vidí v tom blockchainu úplně všechno, tak se dá poměrně dobře analyzovat, která část toho bitcoinového trhu jde na tenhle ten černý trh, na trh s drogama, s marihuanou nejčastějiš. A tam vidíme, že se to úplně moc neliší od toho, jak to máme v české koruně nebo v americkém dolaru, že to je zhruba řádově několik procent té ekonomiky nebo několik procent té zásoby peněz, které se používají k tomuhletému účelu. Můžeme se bavit řádově o 2 až 5%. Co byste ještě viděl na tom darkwebu pozitivního? A já si myslím právě, že na tom darkwebu je spousta pozitivních věcí. A to hlavní je, že všechny ty tři věci, které jsem jmenoval, že potřebovaly být k tomu, aby ten darkweb vzniknul, to znamená nějaký speciální prohlížeč, který dokáže zanonymizovat, kde jsem, odkud jsem, kdo jsem, potom nějaká kryptografie, abychom spolu dokázali komunikovat a nemohla třetí strana číst naše zprávy, a potom nějaký anonymní prostředek směny, například Bitcoin, který není úplně anonymní, ale nějakým způsobem je schopen více anonymizovat, než tak, jak jsme zvyklí, že posíláme peníze přes účet. Tak každá z těchto tří věcí má tu výhodu v tom, že je pro nás teďka zatím jenom tak sranda víceméně pro každého z nás tady v České republice. Nepotřebujeme úplně schovávat naší komunikaci, protože neděláme nic špatného, ale strašně se hodí, když se to změní. A strašně se hodí lidem, kteří žijou v režimech, kde to úplně tak jednoduchý není. A když se podíváme na čísla, tak většina světa žije ve zemích, které jsou na tom špatně, co se týče například cenzury informací. A to je většina světa. To jsou země, které mají miliardy obyvatel a ty tam lidi žijou a nedostávají informace tak, jak jsme na tom my zvyklí. To se může změnit. Já vždycky říkám, že není úplně tak těžký si představit, že bychom si ve volbách, ostatně teď se nám příští rok blíží, takže bychom si ve volbách zvolili nějaký hloupý lidi nebo nedej bože zlý, a tohle se dá změnit během okamžiku. A pak je dobrý mít ten plán B. Teď je to jenom zajímavá akademická zábava, je hezký to studovat a vidět, jak to celý funguje, jak tam vzniká právo ze spoda a tak dál. Ale kdyby bylo špatně, tak máme nástroje, kudy jsme schopni posílat informace. Máme takový digitální underground. Pozornost investorů se týdnu upírala mimo jiné na první debatu kandidátů na amerického prezidenta. Tu následoval průzkum agentury Gallup mezi lidmi, kteří měli zvolit vítěze debaty. Vítězové debat se ale nevždy stanou také vítězi voleb. Úspěch v debatách měl v minulosti poměrně náhodnou korelaci s tím, kdo byl nakonec zvolen, zdůrazňují analytici z Deutsche Bank. Zvýšení počtu onemocnění COVID-19 v eurozóně nemusí automaticky přeznamenávat návrat k zavírání škol a ekonomiky, jak nám je opět ordinují čeští politici. Více zjištěných případů je odrazem většího množství prováděných testů. Úmrtnost se nezvyšuje. Restart eurozóny podle analýzy investiční společnosti BlackRock stále překonává očekávání. Průmyslová výroba a stavebnictví se výrazně zotavily, zejména v Itálii a Španělsku. Odraz v sektoru služeb byl smíšený, což ale odráží, že jde o odvětví náročné na přímé kontakty mezi lidmi. Investoři by teď měli směřovat své peníze do zlata, protože tento kov představuje velice dobré zajištění před rizikovými událostmi, jako jsou americké prezidentské volby nebo pandemie koronaviru. A také mu vzhledem ke skoro nulovým úrokovým sazbám nelze vyčítat, že je nevýnosovým aktivem, a navíc jeho korekce na konci léta představuje skvělý vstupní bod, uvedl v týdnu pro zpravodajskou televizi CNBC Kelvin Tay z UBS Global Wealth Management. V týdnu také zavítejte na naše facebookové stránky, kde si můžete zasoutěžit o 5 výtisků knihy Dominika Stroukala Dark Web, sex, drogy a bitcoiny. Teď už je ale nejvyšší čas se podívat do burzovního kalendáře na nový obchodní týden. V prvním kompletně říjnovém týdnu oznámí výsledky hospodaření zatím jen několik významnějších firem. V Americe to budou mimo jiné modní značka Levi Strauss a v Evropě například maloobchodní gigant Tesco.
V pondělí je v Číně státní svátek, jinde ve světě ale budou vycházet indexy nákupních manažerů, sejde se euroskupina a v eurozóně budou oznámené maloobchodní tržby. V úterý se v Číně stále nebude obchodovat. O sazbách rozhodne centrální banka v Austrálii a země oznámí svou obchodní bilanci. V Koreji a Rusku vyjde inflace a Německo se pochlubí továrními objednávkami. Spojené státy pak přidají své výsledky v zahraničním obchodě a také statistiky otevřených pracovních pozic. Ve středu je další státní svátek v Číně. Francie oznámí obchodní bilanci, Německo a Španělsko odhalí statistiky průmyslové výroby. Itálie přidá maloobchodní tržby a Británie index cen domů. V Americe bude nejsledovanější zápis z posledního zasedání centrální banky a také zásoby ropy a statistika spotřebitelských úvěrů. Čtvrteční kalendář otevře německá obchodní bilance. V Americe později vyjdou týdenní data z pracovního trhu a index nálady menších firem. Na konci týdne bude sledovaný čínský index nákupních manažerů a tamní devizové rezervy. Dále vyjde britská obchodní bilance, průmyslová výroba a HDP a také zaujmou statistiky z italského průmyslu. Ve Spojených státech budou oznámeny pouze velkoobchodní zásoby. Solidně zaplněný je také český makroekonomický kalendář. Ve středu ekonomy zaměstná tradiční kombinace obchodní bilance a průmyslové a stavební výroby. Centrální banka doplní ještě devizové rezervy. Ve čtvrtek se pak dozvíme, jak se v srpnu dařilo českému maloobchodu. A to je z pořadu, kde se potkávají velcí burzovní hráči s drobnými investory všechno. Za týden se na vás budu těšit s novým dílem investorského magazínu. Naschledanou.